Žena inteligentní musí zůstat svobodná, být samostatná. A když už se provdá, jako já, musí si umět dupnout. Chci mít totéž právo, jako má můj muž. Jedno kuzátko, třeba tohle. To má Věruška ráda. A jedno zelíčko, to má taky Věruška ráda. Podívejte se na tvar jeho hlavy. Tato hlava je to postavit znovu na nohy Lombrózovu teorii. A podívejte se na jeho tvář. Je to němá tvář a přece mluví, jsem idiot. Páni poroci, nežádám vás obvyklými frázemi, abyste osoudili mírně, ale ptám se vás, nevidíte snad největší polehčující okolnost na tváři obžalovaného? Vždyť je to tvář zatíženého člověka, a k tomu ještě pijana, jehož mozek je věčně zahalen parami alkoholovými, který, když čin spáchal, jistě nevěděl, co činí. Tak, a už dost, slečno doktore. Abyste věděla, já jsem výlučný abstinent a starý dobrák. Ale vy umíte mluvit tak přesvědčivě, že bych tomu úplně věřil, co o mě povídáte. No jo, jako posledně tadyhle před tím senátem. To jste ze mě udělala takovou oběť špatný společnosti, že jsem se úplně bálit mezi slušní lidi. Pak vám to všechno vynahradím, až budu samostatná a budu mít advokátní kancelář. Teď prosím, slečno, nadepište kurziva. Je to pro rubriku poradna tety růženy, značka Fialinka. Nečekejte, až si pro vás skromnou 40letou dívku přijde nějaký muž. Přehlížejí-li vás muži, ukažte jim, že o ně nestojíte. Maminka si přeje, abych měla samostatnou advokátní kancelář. Tak ji mít budu, a kdyby se tatínek postavil na hlavu. A vy, Oktávče, vy budete u mě. Co to znamená, proč jste v livreji? Pan Donát nařídil, přijdou hosté. Hosté? Dobrý den. Dobrý den. No prosím, no tak začni už láteřit. No já raději začnu sám. Mně se nic neřekne, tady se prostře, pozvou se hosti. Ano, mně se nic neřekne, tady se prostře, pozvou se hosti a já nic nevím.